Kdo se bojí, nesměl v neděli 11. prosince 2016 do Sokolova. Sjelo se do něj totiž 110 hrůzu nahánějících alpských strašidel a čertů, nejen z celé České republiky. Městský dům kultury je všechny pozval na průvod z náměstí budovatelů na Staré náměstí. Tisíce lidí zaplnili centrum Sokolova, aby si připomněli zážitky z dětství, kdy je smradlavý čert odnášel v pytli na brambory. V Sokolově k tomu navíc hrála dost hlasitá hudba, blikala světla a vystupovaly další skupiny s ohnivou show. Zcela jistě vás, kteří jste zabrouzdali v posledních dnech na internet, neminula fotka či video z tohoto průvodu. My vám přinášíme další pěknou várku záběrů přímo z centra pekelného dění.